hrozné normálně. No já si fakticky úplně klepnu. Jsi klidný, chce čokoládu? Nemám, nemám. Zmalovaná. Máš to moc červený na pravý tváři. No, mám ditovat. Švarcová, Výchová, Joutková, Petráček, hele. Že jsme pozvali. My měli jako všechny přijít. Jestli přijde všechny se líbí, ale všichni naše spoludimu mají baví. To má na starosti. A můžeme zkusit zajet za Švarcovou, jestli by nám potřeba. Nebo kdo jí máte rád, kdyby se tam zkusil? Já ji miluju.
Jotka. Jediný předmět, který jsem se učila, občanka. Protože teďka, když jsme jeli, tak jsme jeli kvůli 56, potom bylo 26. A dneska jsem mi viděl, tak jak bych ty volal, ale to se... Když se potom, oni poslednou. Počkej, jsem zapomněla bol. Ještě jednou potom. Marianová, sedněte si, jo. Strašně zajímavá, no, tak to na to je. Myslím, že radši Amtánek za internátem. Víš, Bando, kde jsi? No. Říkal jsem, že to tak jak kulatý, strašně se nikdy v životě nevěděl. To mě tak. Nemám tu řídit, kde jít, jo, Řekněte jméno. Jak to dopadne, že mám si představte. ne, to není si. Já to vím, ale si nespomínám na jenom fakt. Drahušek Píková. Chceš i jiný jméno? Ne. Já jsem furt Němec, jako stejný. Ne, Dorothy, podívej se, já jsem se tady učil. No, fakt. Nemá tam ženský. No nemám, ty jsou ošinky. Ty si pamatuješ. To si radši nepíšu. Zeníškovi, tebe No si napíšu. nepamatuju si, tady Tebe si napíšu. Nikdo. Aha. Jo, Fakt. No, to právě nevím. No ale něco se děje. A už nevím, co je. Kde jste můj? Válová. Ty jsi ženatý, jo? No už ne. Tak to kvůli tomu nesrát, jste se rozhodli. No to tak. Kolik ženských psalo na jednu domu? Tajchmanová. Já si pamatuju do dneška, protože ta poslala jako první lotové. A Válová, která bydlí hned vedle prdele, ne. To by nevěděl, jo? On furt natáčí, to je hrozný. Táňo, jdeš na dílnu? Jak to, že já nedostaneš, že právo nedostaneš? A když to dostaneš k nám, to bylo přátelé, byly 3 díly přece. No jo, a tady byl stav, a tady byl stav, no to není stav. Tady není, tady byl stav. Tam byl skvělá. Je půl pátý, tak tam nevěděla. No jo. Jdem Magdu nahoru. Očistit pořádně boty. Už to, říkal jste až vevnitř, jo? Až si odložím. Tam jste říkal nahoru, jo? Dobrý den. Jsme vás takhle... Počkejte, to není ono. Čete jo, to jste teda dobrý. Ale jsi zvolil se ten no. Jdem se vykoukat.
Tak. Co odskočím? Mají to tady krásný, no. Stejně Co to tam mají mají? jména. Aby se nehledali. Slákla Vlastně jsme hezky za tím tam oknem, okolo nás. se Zdendou a pěkně chtěli pak vylejcí. Viď? Vy jste byli dole. No, lidi na to vzpomíná. Teď se to ještě vám to vidět. Teď už to šlo, no. Už by se jim asi těžko dalo. On, že tady byl kulečník, Ráno lépe zamést podlahu. Špinavá zem, tady máš se dát nespálit. Tady jsem se poprvé naučila ždímat hady. Tady nám dávají. Lak na vlasy. Ne, já jsem ještě laková. Tak děvčata. Ale tak to stačí, ale dej mi něco na líčka. Tady to? Mám ty, Božo. No tak já nevím, jestli teď, ale momentálně teď. Božo. Já vím, že co příroda pokazila, barvičky nenapraví, ale... Mám turpinku doma. Takhle jsme vždy měli guláš. Pak už... Teda Božka to lže. Budeme mečete. To nebude skladba. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem nového vedení školy, protože já bych se zasloužil i důchodce, za toho to teprve čeká. Chtěl jsem teda, musím přivítat Jirku, protože já to znáte, a jenom tak stručně, dělili jsme, opravili, udělala se tam střička, vypadá to moc hezky, mrzí mě teda, že nevidíte také. Co je v plánu, kdyby tady byl nový soudržíte, on se přijde, se už pospíšil, že tak vám řekne, že ve škole se chystá generální úprava ústředního topení vody a elektriky, páč to je jasný. Máme 8 milionů na výstavbu internátu, čili za, co bylo, když jste tady byli, tak tam ještě byly zbytky toaletního divadla, tak dozadu se má stavět internát. Vypadá to docela slušně, projektový úkol je hotový, teďka ještě ten jednostupňový projekt se má udělat. Zase jsme obnovili tkadlení předleny, ale ty zase nám můžou za chvíli, protože až budeme mít děti, tak na to nikdo nepůjde, no ale tak se to na chvíli to jako obnovilo. Co bys ještě dodal, abych dlouho nekecal? Ten týden dělal, co jsem jako mohl, ale nic jsem asi neudělal, protože kdybych to věděl, jak jsem opravdu přišel ty 2 hodiny a měl to někdo na starost. Sbírám peníze, jeden jsem teď přišel z vojny, oženil se a tam jsou asi potřeba nějaké sbírky. A Vítám mezi nás
Ale Míro, nebyl. Mladý 2,5. No, dělám teďka měsíc po mateřský, už jsem postihla i paragraf mezi tím. A dělám projekt pro školy. Je tam závodní strava, je tam sladký. Takže na půl se postihnu. Všeho řemesla. A kde děláš? Cukr jak na Lančkrom. Lančkrom? Je škola, co jmenuji Kosíková, se teda rozvedla, mám 2 děti, klukovi je 14 a holce 10. A jsem teda v invalidním důchodu. No to máš krásnou kliku, že Se máš. Já jsem tady Štabárková, jsem byla věcem posledná. No, jsem daná, mám 2 děti, holce je 12 a dělám vedoucí školní den. A kde to seš? Ve Vilémově, Hlavička Brdo. Se vracím ke svým řemeslům. Kam? Do Heřmanu. Teď jsem krávka. Od cukrárny Heřmaňák. Heřmaňáku. Heřmaňáku? A ne. Ne, to jsem já. Hele, počkej, to znesměl. Já jsem Němec a pořád jsem kluce. Ale my ti rozumíme. Vydává jsem do 19, takže mám 14 7 a německy je 10. Taky jsem byl děti menší, že se nevrátila k mému řemeslu, protože krstila děti, šila jsem boty, tak jsem dělala jednotě ve skladu a teď jsem se vrátila už 3 roky dělám svýho řemesla. Vidíme ve 3. Na Moravě Záhradovicích jsem daná, mám 2 děti, 10 a 12 roků. Dělám JZD přidružený výrobě. Cukrařinu jsem nechala. Co tam dělá Vika, Evo?
destičky podkráječné chleba. A posílám je do Rychnova na Květnou. Udělala jsem testoval, jsem daná, mám 3 děti teda, v roce 12, to 11 a 10 měsíční. No teď jsem byla teda na mateřský, předtím jsem byla v zemědělské škole, jsem vařila, teď jsem se vrátila, když jsem šla na mateřskou pětletě teda do výroby cukrářství. Bydlím v Druhanově u Světí. Máme postavený garáž. Takže proti jsou. A dělám správně chodiny. Já jsem Evče Brážová, která byla, když jsem byla máčka, mám 3 děti, dala jsem se 26 a jsem stihla. Nejstarší moje 7, kde začala teď chodit do školy, mladší holčička, jsou 4 a nejmladší jsou 2 roky, takže jsem čeká v domácnosti. Já jsem Bára Dolcová, jsem máma, mám 3 děti, 13, 11, 7. No a dělám cukrárny na Ličke. Mě máš jaký? Marek Jaroslav, Svobodný, 12 roků jsem dělal u cukráren a teďka 3 roky jsem dole. Taky zbírá peníze. Taky v tom nebyli cukrárny, mě nechtěli. Kde to doluješ? Radvanice. Standa Šlechta, bydlím v Polici nad Metují, mám 2 holky, 10 a 6 let. Cukrařinu dělám teda zatím, brzy se přihlásím u Jardy dole k Radvanici. Pozor, bude vyklíčená, jo? Vy asi všechny znáte, že jo? Taky mám 2 kluci, skoro okolností jeden se učí tady, ne teda cukrářem, protože to není komor pro chlapa, že jo? Když to řekne ano, vždycky, jo? Jo, a jenom chtěl porodit, že chtěli navíc nějaký no, ale se doma nejde. Oni chtěli na pár, a se může prodat. Takže já jsem jenom Víra Kobzová, teďka z Ovalova. Před půl rokem jsem se vdávala a děkuji organizátorům, že jsme se tady takhle mohli sejít všichni. Jinak, pracovala jsem 2 roky v cukrární, potom jsem šla do Lázní do Morenče a potom jsem začala dělat servírku v Žamberku a skončila jsem teďka jako vedoucí cukrárny na Perštínském náměstí Pardubice. Mám 9letou dceru. Mám 2 kluci, 13 až 5. Jsem na chodě, no dělám pořád cukrář. Páně Wagnerová, já jsem dělala dřív v Praze, tam jsem dělala cukrářku 5 let, potom jsem dělala mateřství a když jsem se jako vrátila, tak teďka dělám už vedoucí pohostinství a už řemeslníka nejsem, mám 11letou dceru. Kde je ta hospodárka, že? Ty jsi řekla všechno stále. Tak já jsem dostala jsem dělala dál a jinak jsem svobodná. To je všechno. Já jsem Jana Zemská, měla jsem 4 děti, teď mě zůstaly jen 3, no a jsem 10 let na mateřský. Když se nám tady mají poplatníků vyplatí. Teďka jsem Martincová, no jsem Dana. Řemeslo jsem dělala 2 roky, pak jsem šla dělat certifku. Mám 9letého kluka, roka půl holčičku. No a vrátím se asi do té hospody. A kde se vidí? Teďka v kostelce na Rovici. Já jsem Květa Bosáková, Taná Kovářová. Jak víte, tak jsem se vdávala ve 3. ročníku. Takže mám holka už do 2. rokem učení, 2. let jako vycházet. No a nyní dělám ve skladu na NF ve stroji sklad materiálu ve Chvaltici.
Je tam přehák, když překonal já to ani snad říkat nemusím. To si všechno poznala. Čísel prosím tě. Petrová, svobodná ještě Petrová. Chtěla bych podotknout, že nejsem žádná svobodná matka, já jsem tady zaslechla nebo nějaký holčice, že jsem neustále svobodná. No ale v nejbližší době možná. Třeba neteř bez rady. Jsem v Hradci a asi tam zatím zůstanu, no. Dělám v Hradci, no. Pořád tak. Můžete kdykoliv přijít, budeme teďka vám na opravovat, takže až to vám po adaptaci, tak už to nebude ve sklepě, už to bude možná. Na našem kolatě Já jsem Jana Svatoňová, jsem Pourová. Po vyučení jsem šla dálkově, jsem si dělala průmyslovku, pak jsem nastoupila v Jičíně, mezi tím se mě narodila holčička, vdala jsem se a holčička jsem dělala, pak se mi narodila holčička, je 7 roků, pak jsem nastoupila v Jičíně, dělala jsem technologa, v současné době to za mě dělá soudruh Petráček v Jičíně. A teď jsem znovu na mateřský dovolený a od prvního nastoupím jako ekonom do nový cukrárny, do nový pekárny v Hořicích. Jmenuji se Richtera. Manželku mám taky pořád 3 děti. To měl stupňovat, tak ta nejstarší studuje v Olomouci 1. rokem, pak chodí na gymnázium 2. rok. Pak mám ještě jednu, ta jako, teď nevím, 4. nebo 5. třída. Já mám těch třídách jako teď nevím, co bych ještě jen, tak pořád se zabývám chemii, to mě zůstalo asi. A jo, taky Karolina povídá děvčatama, ale to jako bokem. Tady na tomhle působišti, čehož si teda dost cením, protože zůstat na jednom místě je taky dost kůžtu a musím to jít zaťukat, protože samozřejmě je to místo strašně celý, jak mě pozná. No a pokud ještě byste chtěli něco vědět, tak až takhle vás budu zdravit, až to dojím, tak na to opravdu to vychází. Můžu vám říct, že 5. července mě bylo 60 a 22. nebo koncem roku odcházím do důchodu. No, manželku znáte, to jsem mu říkal, 4 vnoučata. No, co ještě? Vypadných mincí. Ano, tak, já to dělám tak střízlivě. Ještě holka. Ta je ve 3. třídě, náš nejstarší studuje v Praze teďka 1. rokem a druhý je 2. rokem tady v elektroučilišti. Jak to tady bylo řečeno, ty lidi takhle, to jsou po mé pravici a jeden po mé levici jsou vlastně už z důchodového věku. Teďka nám bude odcházet ještě jeden učitel do důchodu, když si se nevzpomínáte, Přemek Havlík. Potom ještě jedna soudnická učitelka, kterou jste asi nezažili. A nejstarším členem v našem pedagogickém kolektivu bude, nechci to tady říkat, nás. Takhle jsme to dopracovali. No, on to nás prozradil, takový nějaký to únava, píření, podzimní únava. Děkuji. No tak já bych asi řekl, jsem do jistý míry rekordmanem, protože mám 7 vnoučat. Tak pozor. Ty kolik ty máš? 9. Já půjdu ten náš barák v takovým tom pozvolným chátrání. Takže jako mohl bych říct, že jsem důchodce uteplá. Jo? No a protože už jste slyšeli, že to po mně vzal tady Milan. No, škola rozkvětá dál. Už jsem šťastně ženatý. Bohužel 38 roku.
ono to nejde zmenšit, no, prej nám to utíká všem stejně. Mám 5 vnuků, nebo 3 vnuky a 2 vnučky. Ty jsou teďka Romoček, těší se na mě, až přijdu zválkovaný doma. Tak vypadá děda. No jinak z mých chodíčků jsou samozřejmě sport a ryby. No a do toho sportu počítám i páteční mariáž. Jo, to jsem ještě neopustil. Chutnalo mě pivo pořád, bylo se na tacejka. No a to je asi všecko, ve stručnosti. No tak když se ráno probudím, tak mám skoro 100 pod hlavou, tak co bych dělal, jo. No a když Richtera neví komu dát něco, co neumí, tak mě to přihraje. Jo. Já se 3 hodiny na hodinu připravuju. Je to zase vztekle jako pes. No a to je asi všechno. Já jenom vracím to, co jsem 20 let jako písal. No, když žádná změna nebyla, jsem svobodnej. Dělám tady šovistra nahoře. A nepustil vás do díla? Jak si ta hygiena na nás, jak si trochu tlačí a... No to jste tam mohli taky omejt. Více, aby se tam mohli pustit na návštěvu. Protože zkrátka to nebylo ještě uklízený a uklízečky, zkrátka tam máme uklízečku, která je placená. Teďka momentálně už se uklízí, jako jsme uklízeli. Musíte se rozhodně, je fakt, že teď ty chloraminy se používají, tohle všechno dezinfikuje se to všechno, sáčky se vyvážejí, máme tam tu pračku, jo, pere se to, no. Ještě jsou sem tam, říkám, je to něco menší jak tady. Se to zlepšilo, hodně se zlepšilo, hodně se pořád, ale bude se pokojně, že jo. No a jinak jsem z důvodu, pracuju, protože mám 9 nočka, tak to nic potřebuju. A jinak jsem pořád stejná, čistá a pořád stejná. Že se bude snažit samozřejmě něco nejdřív přijet, bohužel, aby mě do Petrova, jo. Kdybych jako nestihl, to by bylo řečí povinné, ale já nevím, co to tam ještě k tomu máš. Ale ty holky ltánou, ve škole Daniela Michaela, se to taky prýmlejka, kamarádka, se žádný to, hlavně prýmlejka, kamarádka, se žádný, aby tohle kamera tady naše holky začíná. Thank you.
No a jistě tady máte nestávající a nesmatelné tango, kterou jsem vydal já, Cikán.